Děkujeme Sašce, že nám napsala do komentářů, že máme ve videu nějaké chyby, a tak jsme je opravili. A toto video je právě věnováno jí. Čau, dneska jsme se pro vás připravili kvíz Harryho Pottera, takže doufám, že se vám to bude líbit a jdeme na to! Ještě takové krátké upozornění před videem. Máte tam 3 možnosti a pokud odpovíte správně, si přičítáte 2 body a pokud špatně, tak si odečítáte 1 bod. V testu je celkem 20 otázek, tak hodně štěstí. První otázka. Jak se jmenoval první díl Harryho Pottera? Za A. Tajemná komnata. Za B. Kámen mudrců. Za C. Vězen z Azkabanu. Správná odpověď je za B. Kámen mudrců. Druhá otázka. Kam zavedla tajemná chodba ve vrbě mlátice Hermionu a Harryho? Za A. Do chroptící chýše. Za B. Do domu Lorda Voldemorta. Za C. Domu Čín. Správná odpověď je za A. Do chroptící chýše. Třetí otázka. Na koho Moskomorové nejvíc působí? Za A. Na Hermionu. Za B. Na Brumbála. Za C. Na Harryho Pottera. Správná odpověď je za C. Na Harryho Pottera. Do jaké koleje chodí Harry Potter? Za A. Do Nebelvíru. Za B. Do Zmiozelu. Za C. Do Mrzimoru. Správná odpověď je za A. Do Nebelvíru. Pátá otázka. V jaké zvíře se proměňuje Harryho kouzlo patronu? Za A. Do zajíce. Za B. Do klokana. A za C. Do jelena. Správná odpověď je za C. Do jelena. Co měla Hermiona v třetím díle na krku? Za A. Medaily. Za B. Stroj času. Za C. Hodinky. Správná odpověď je za B. Stroj času. Sedmá otázka zní. Jaký tvar má jizva Harryho Pottera? Za A. Ve tvaru blesku. Za B. Ve tvaru šipky. A za C. Ve tvaru rovné čáry. Správná odpověď je za A. Ve tvaru blesku. Osmá otázka. Jak se jmenovali rodiče Harryho Pottera? Za A. Sirius Black a Lily Potterová. Za B. Rain a Kiki Potterovi. Za C. James a Lily Potterovi.
Správná odpověď je za C. James a Lily Potterovi. Devátá otázka. V co se proměňuje Lupin, jakmile je měsíc v úplňku? Za A. Ve vlkodlaka. Za B. V upíra. Za C. V sovu. Správná odpověď je za A. Ve vlkodlaka. Desátá otázka. Co dostal Harry za dárek ke konci třetího dílu? Za A. Neviditelný plášť. Za B. Bezovou hůlku. Za C. Koště. Správná odpověď je za C. Koště. Jedenáctá otázka. Jak se jmenuje vesnice, kterou žáci mohou s povolením navštívit? Za A. Prasinky. Za B. Brsinky. Za C. Kosinky. Správná odpověď je za A. Prasinky. Dvanáctá otázka. Kdo je Sirius Black? Za A. Harryho otec. Za B. Strýc Harryho Pottera. Za C. Nikdo, jen zrádce Harryho rodičů. Správná odpověď je za B. Harryho strýc. Třináctá otázka. Kdo jako první a jako jediný dokázal utéct z vězení Azkaban? Za A. Sirius Black. Za B. Lord Voldemort. Za C. Tom Radley. Správná odpověď je za A. Sirius Black. Kdo ovládal hada Bazilišku v druhém díle? Za A. Harry Potter. Za B. Hermiona Grangerová. Za C. Tom Radley. Správná odpověď je za C. Tom Radley. Patnáctá otázka. Který profesor přijde kromě Lupina do chroptící chýše? Za A. Profesor Snape. Za B. Profesor Brumbál. Za C. Hagrid. Správná odpověď je za A. Profesor Snake. Kdo zachránil Siriuse z nejvyšší věže? Za A. Harry a Drago. Za B. Harry a Ron. Za C. Harry a Hermiona. Správná odpověď je za C. Harry a Hermiona. Sedmnáctá otázka. Kdo dal Harrymu Pepertův plánek? Za A. Hermiona a Ron. Za B. George a Fred. Za C. Nikdo, jen ho našel.
Správná odpověď je za B. George a Fred. 18. otázka. Jak Harry zničil Toma Radleyho? Za A. Deníkem. Za B. Brýlemi. Za C. Hadem bazališkou. Správná odpověď je za A. Deníkem. 19. otázka. Čím se živí mozkomorové? Za A. Šťastnými pocity a vzpomínkami, které vysávají z lidí. Za B. Smutnými pocity, které vysávají z lidí. Za C. Jedí lidské maso. Správná odpověď je za A. Šťastnými pocity a vzpomínky, které vysávají z lidí. 20. a poslední otázka. Kdo je Hagridův bratr? Za A. Medvěd. Za B. Obr. Za C. Velký pavouk. Správná odpověď je za B. Obr. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr a u dalšího videa. Čau!